Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 8.5.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se proletíme koronavirovým světem, poté si dáme informace od Boženky Vajtingerové a v té poslední třetí části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak tedy, jak to vypadá u nás a ve světě? U nás je k dnešnímu datu potvrzeno 8034 pozitivních případů. Znamená to tedy, že jsme překročili hranici 8000 lidí, kteří jsou nakaženi, a zemřelo 270 našich spoluobčanů. Říká se, že v tomto případě čím více, tím lépe. A otázka je, jakým pohledem se na číslo 8034 podíváme. Ano, může být i hůř, ale mohlo by být i samozřejmě lépe. Bohužel jsou to lidé, kteří zavinili tuto nákazu, tento koronavir, protože někdo byl velice agilní a potřeboval takovouhle pandemii způsobit. Samozřejmě, že na to vždy doplatí ti nejvíce slabí, postižení, nemocní a tak dále. Taky vám to připadá jako čistka v současném světě? Mně ano. Ale podíváme se, jak to tedy ve světě vypadá, jaká jsou tam čísla. Celkově v celém světě k dnešnímu datu je registrovaných potvrzených případů 3 845 718, úctyhodné číslo, a zemřelo 269 567 lidí. A jak to vypadá v jednotlivých státech, to si teď řekneme. Nejvíce postižené jsou Spojené státy americké, kde je potvrzených případů 1 257 023 lidí a zemřelo 75 662 američanů ve Spojených státech. Druhé je Španělsko, kde je potvrzených 221 447 případů a zemřelo zde 26 070 lidí. Třetí, Itálie, potvrzené případy 215 858 případů a zemřelo zde 29 958 lidí. Na čtvrtém místě je Velká Británie. Ve Velké Británii je 207 977 potvrzených případů a zemřelo 30 689 lidí. Na pátém místě, tam nám poposkočilo Rusko, je zde 177 160 potvrzených případů a zemřelo zde 1625 lidí. Dále máme na šestém místě Francii, kde je 174 918 potvrzených případů a zemřelo zde 25 990 lidí. Na sedmém místě je Německo. Zde je 169 430 potvrzených případů a zemřelo zde 7 392 lidí. Dále zde máme Brazílii, kde je 135 773 potvrzených případů a zemřelo 9 190 lidí. Na dalším místě máme Turecko. Turecku je 133 721 potvrzených případů a zemřelo zde 3 641 lidí. Na posledním místě v první desítce je Irán. Iránu máme potvrzených případů 103 135
případů a 6486 lidí zde zemřelo. Takže to je poslední příčka v první desítce, následuje na 11. místě Čína, pak Kanada, Peru, Indie, Belgie, Nizozemsko, Saudská Arábie, Ekvádor a tak dále a tak dále. Vážení posluchači, žádná radostná čísla to nejsou a já vždycky říkám, doufejme, že těch nových případů bude co nejméně. Co nejvíce lidí se uzdraví z této zákeřné nemoci. No a doufejme, že i imunita, kterou si vytvoří lidstvo, bude taková, že si ji budou moci lidé, kteří byli vyléčeni, předávat dál těm, kteří tuto imunitu potřebují právě ve formě plazmy. A máme tady druhou část, a sice svodku od Boženky Weitingerové, která je ze čtvrtka, ze 7.5.2020 z nočních hodin. Rogozin srovnal plány USA na dobývání měsíce s invazí do Iráku. Nedávno agentura Reuters s odvoláním na své zdroje informovala, že Bílý dům chystá projekt nové mezinárodní smlouvy o měsíci. Běloruské ministerstvo zahraničí odebralo licenci natáčecí skupině prvního kanálu po reportáži o koronaviru. Korespondent prvního kanálu vykládal o pandemii v Bělorusku z hroby na hřbitově ve městě Stolpsy na pozadí. Neočekávaný objev. Vědci zjistili, že koronavirus z Paříže není příbuzný s koronavirem z Wuhanu. Vědci zkoumali 14 vzorků odebraných od těžkých pacientů na dvou pařížských klinikách. Je to horší než Pearl Harbor, říká Trump o následcích koronaviru. Slova amerického prezidenta cituje agentura AP. Rozkazy vydával Trump, bývalý americký příslušník jednotky zvláštního nasazení zadržený ve Venezuele plánoval únos Madura do USA. Jeden ze dvou bývalých příslušníků jednotek zvláštního nasazení informoval o plánech diverzantů. Nekvalitní testy na COVID-19 byly prodány do 20 zemí a také do 15 nemocnic a stovky lékáren v Nizozemsku. Byl zveřejněn počet lékařů nakažených koronavirem po celém světě. Zveřejněné číslo je ale spodním odhadem, protože nezahrnuje všechny země, kde se lékaři nakazili. První kanál zareagoval na odebrání akreditace v Bělorusku. Krok označili za naprosto bezdůvodný. V ruském tisku reagují na šílenství kolem pomníku. Místo Koněva mají nyní pomník Vlasovců. Vysmáli se také podobě pomníku v okrajové pražské čtvrti Řeporie. Pobavení vyvolává i strach pražských úředníčků z odplaty ze strany Ruska. Nezlomný Donbas, armáda Luganské republiky vzdává hold vítězům nad fašismem, jsou to nezapomenutelné emoce. K veteránům přijíždějí adresně, blahopřejí, rozdávají dárky a vystupují s koncertním programem. Zelenský udělal vše proto, aby Donbas už nikomu nevěřil v Donbasu. Už vám nikdo neuvěří. Všichni vědí, že pokud by se něco stalo, budete ničit a zabíjet úplně stejně jako za vašeho předchůdce. Rusku se naskytla šance nejen přežít současnou mezinárodní krizi, ale také v ní zvítězit. Byla zveřejněna geopolitická úvaha s hodnocením šancí Ruska vytěžit ze současné situace. Jen potrava pro kanóny. USA předhodili své hlavní vojenské spojence v Syrii nepřátelům. Spojené státy zradili Kurdy, kteří spoléhali na to, že když pomohou Spojeným státům v Syrii, přiblíží se naplnění jejich snu o vlastním státě. A Spojené státy se zachovaly vždycky stejně.
Do Běloruska dorazil náklad pro boj s koronavirem. Zaslaná pomoc je akcí, která ukazuje v plné kráse, nakolik pevné jsou svazky Ruska s Běloruskem. Obrovský problém Ukrajiny. Ukrajina se chová jako opice s granátem v ruce. Zástupce ve vyjednávacím týmu v kontaktní skupině pro urovnání situace v Donbasu za Luganskou republiku komentoval situaci na hranici s Ukrajinou. Za uplynulý týden přiletělo z ukrajinské strany 1500 kusů munice. Největší starosti si dělá s tím, že za hranicí je vysoká koncentrace osob nakažených koronavirem, tak reaguje Ukrajina. Koronavirus se v Rusku už poněkud unavil, říká Oniščenko, proto je potřeba se už konečně opět zabývat ekonomikou. USA namodelovali termojaderný úder na Moskvu. Na příslušné zbrani v minulém století pracoval tvůrce americké termojaderné bomby Edward Teller. Státní departmán USA učinil prohlášení ohledně Donbasu. Konání voleb podle ukrajinského zákonodárství v Donbasu se v současných podmínkách nejeví jako možné. Koronavirus způsobil v Evropě rekordní ekonomický propad odhadovaný pro rok 2020 na 7,4%, v eurozóně pak 7,7%. Na Ukrajině v rozporu se statistickými údaji prohlašují, že vrchol pandemie nastal už 17. dubna. Podle stavu z 6. května bylo v zemi zaregistrováno 13 184 případů koronaviru, 327 úmrtí a 2097 uzdravených. Pentagonu oznámili, kolik civilistů zabili během vojenských intervencí Spojených států za rok 2019. Nejvíce civilních osob zahynulo v Afghánistánu, prohlásili s klidem. Zveřejněná čísla jsou ovšem tak nízká, že vyvolávají velké pochybnosti o jejich pravdivosti. Ze zprávy vyplývá, že za celý rok zahynulo v důsledku amerických zahraničních válečných operací něco přes 130 lidí, z toho 108 v Afghánistánu, 22 v Sýrii a Iráku a 2 v Somálsku. Virolog odhadl nebezpečí rozšíření koronaviru při horkém počasí. Virolog Anatolij Altštejn předpověděl změny epidemiologické situace s nástupem letního období. Současný ústup koronaviru, zvláště v Evropě, přičítá spíše zvýšené imunitě lidí než povětrnostním podmínkám. Jejich dědové je zabíjeli. Jak úřady USA v uvozovkách pomohly žalostným zbytkům Indiánů v boji proti koronaviru? Zástupci původního obyvatelstva kontinentu požádali v Seattlu o pomoc v podobě testů, roušek a podobného vybavení. V krabici, která jim od úřadu přišla, našli jen pytle na mrtvoli. Jakoby koronavirus nestačil, na Spojené státy zaútočili 5 cm dlouhé vraždící asijské sršně s žihadlem 1 mm dlouhým. Úřady bijí na poplach. Na bodnutí či kousnutí tohoto hmyzu zemře v Asii ročně přes 50 lidí. Po karanténě kvůli koronaviru zemře 1,4 milionu lidí v důsledku zanedbání prevence a léčení jiných chorob, například tuberkulózy, říkají vědci. Účastníci vojenských her na podzim 2019 ve Wuhanu onemocněli koronavirem, píše Le Figaro. V říjnu 2019 se soutěžících účastnilo kolem 10 000 lidí z různých zemí světa. Nový antirekord v přírůstku případů koronaviru v Rusku. Celkový počet nemocných v zemi dosáhl 177 000, zemřelo už 1625 lidí.
Velký podnikatel a bývalý politik byl zadržen v Krasnojarsku, Anatolij Bykov, za nájemné vraždy z minulých let. Je podezřelý z organizování nájemné vraždy členů své zločinecké skupiny. Ukrajinské úřady vymyslely způsoby, jak vydělat na pandemii koronaviru. Nejvyšší představitelé Ukrajiny zavalují zahraniční státy svými uvozovkách výhodnými nabídkami. Moskva zavádí povinné nošení ochranných roušek a rukavic. Žít v nové realitě budou Moskvané. Velmi dlouho upozorňuje starosta Sergej Sobjanin. V 3milionovém indickém městě Visakhapatnam došlo k havárii na chemickém závodě, po které se do města rozšířil oblak jedovatého styrolového plynu. Lidé omdlévali, na ulicích zahynulo nejméně 10 lidí, včetně 8leté dívenky. Český ministr zahraničí vyjmenoval podmínky pro normalizaci vztahů s Ruskem. Myslí si, že dialog s Ruskem by mohl být aktivnější, pokud by byl dodržován princip vzájemného nevměšování do vnitřních záležitostí. V důsledku palby ukrajinské armády v Donbasu byly opět zraněny děti. Zranění utrpěly ale i dospělé osoby. Nejvyšší představitel Krymu odhadl perspektivu letošní turistické sezóny. Na Krymu funguje režim sebeizolace od 3. dubna. Nakažených je 168 obyvatel regionu, jeden z nich zemřel. Boxeři Usyk a Lomachenko se dostali na seznam mirotvorec. Obvinění vůči těmto superhvězdám ukrajinského boxu jsou na první pohled hloupá a smyšlená. Je to vstřícný krok vůči Rusku. Klimkin se vyjádřil ke změně složení ukrajinské delegace. Minsku bývalý ministr trvá na tom, že Ukrajina není povinna pomáhat Kremlu zbavit se sankcí. Zázraky diagnostiky. Koronavirus našli i u kozy a dokonce u stromu papája. Prezident Tanzánie zaslal do národní laboratoře na zkoušku i velmi bizarní vzorky, aby ověřil efektivitu testů na koronavirus. Poté, co přišly výsledky, byl okamžitě odvolán šéf národní zdravotnické laboratoře. Jaké změny čekají Moskvu od 12. ledna? Někomu se může zdát nový požadavek jako další nepříjemné omezení, poznamenal starosta Sergej Sobjanin. Všichni si přejeme, aby vše proběhlo co nejrychleji, ale při zmírňování a rušení omezení budeme muset být velmi opatrní. Vyděšená Česká republika posílá do Ruska pracovníky tajných služeb, aby chránili diplomaty. Česko se bojí o své diplomaty v Moskvě. Špatné svědomí může vyvolat i paranoju. Hlídka OBSE se u kontrolního stanoviště Doněcké republiky dostala pod palbu ukrajinské armády. Pozorovatelé uslyšeli výbuchy a pocítili rázovou vlnu. Hlídka OBSE místo spěšně opustila. Jak lze také využít režim nošení masek? Vězeň v americkém městě Chicago se vydával za svého spoluvězně, který měl být propuštěn, a díky zakrytí obličeje maskou mu to vyšlo. Dostal se na svobodu a je po něm vyhlášeno pátrání. Na Krymu nouzově přistál vojenský vrtulník Mi-35, jeden mrtvý a 3 zranění, kteří byli okamžitě převezeni do zdravotnického zařízení. Maďarsko se chystá obsadit Zakarpatsko a verbuje místní vojáky a místní obyvatele. V důsledku pokračující genocidy civilního obyvatelstva v Donbasu nemá ukrajinské vedení dost času všímat si svých problémů na opačném konci země.
Na Ukrajině byly prakticky úplně zrušeny oslavy konce druhé světové války. Jako záminku využili epidemii koronaviru, přestože prohlašují, že vrcholu epidemie bylo dosaženo již před 3 dny. Mezinárodní měnový fond zamítl program rozšířeného financování Ukrajiny, informoval o tom na tiskové konferenci zástupce Mezinárodního měnového fondu Jerry Rice. USA byli všichni, kdo prodělali nákazu koronavirem, prohlášeni za neschopné vojenské služby. Píše o tom list Military Times s odvoláním na ministerstvo obrany. Budeme to hlídat přísně a pozorně. V Petrohradě zavádějí režim povinného nošení roušek. Kvartále 95 doufají, že Zelenský se po ukončení prezidentství vrátí k show. Ukrajinský komik Jevgenij Koševoj učinil prohlášení o návratu prezidenta Ukrajiny Vladimíra Zelenského do studia Kvartál 95. Zelenský jmenoval Saakašviliho do státní funkce, píše se o tom ve výnosu prezidenta Ukrajiny ze 7. května. USA odvážejí protiraketové komplexy Patriot ze Saúdské Arábie, píše Wall Street Journal. Odvezeny byly i 2 eskadrily, tedy perutě stíhaček USA. Jsou znaveni nečinností. V USA zveřejnili záběry s nehybnými plavidly NATO u ruských hranic. Jejich cílem mělo být provedení operace na zajištění bezpečnosti. Ukrajina prahne po krvi. Ukrajinská armáda uskutečnila úder na Luganskou republiku. Zraněni byli 3 civilní obyvatelé. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva od Boženky Weitingerové a my jdeme na kolotoč, tedy politický kolotoč doktora Ivana Davida. Nejdříve se podíváme na úplně poslední komentář pana doktora Ivana Davida s názvem Padouch nebo hrdina. Jak jsem se od začátku domníval, celá kauza s udatným bojem proti 50 let mrtvému maršálovi, odstraněním pomníku a dalšími peripetiemi kolem kufříku s jedem či projímadlem, na to se názory různí, má očekávaný vedlejší efekt. Jejím odhalení hospodaření starosty Ondřeje Koláře na Praze 6. A teď nemyslím jen předražené odstranění sochy maršála Koněva a její uchovávání v chráněném depozitáři za 100 tisíce, když doteď klidně stála na zdravém pražském povětří. Kromě různých laviček a dalších předražených artefaktů se objevují další podivné transakce. Proto očekávám kandidaturu Ondřeje Koláře za TOP 09 v příštích volbách do poslanecké sněmovny. Imunita se mu bude náramně hodit. Padl mi dnes do oka článek na webu Česká pozice. Úvod autora Pavla Machoty je kouzelný, tak ho s dovolením ocituji. Jan Werich v pohádce Lakomá barka píše: nic nesplete člověka tolik jako jméno vesnice. A uvádí konkrétní případy. Nejspíš ještě se dalo věřit vesničce nedaleko Davids, která se jmenovala Černý vůl. S ohledem na starostu to bylo jméno pravdivé, i když barvoslepé, neboť starosta byl zrzavý. Vraťme se však do Davids. Řekli byste Davice, Davíce. Tam se asi lidé předhánějí v rozdávání. Vůbec ne. Dnes je Praha 6. Čtvrtí s vykutáleným starostou možná ještě víc než v časech Lakomé barky. Ondřej Kolářovi za TOP 09 se podařilo odstraněním sochy maršála Koněva nejen dostat do celostátních médií a vyvolat české diplomaci problém s Ruskem, ale i s jeho pomocí překrýt jinou, mnohem jednoznačnější kauzu, v níž nemůže být pochyb, je-li zrzavý davidský starosta padouch nebo hrdina. O něco dále píše. Nic nesplete tolik jako prohlášení politiků při jejich nástupu do postu, parafrázuji-li
citovaného klasika. Před 5 lety se Kolář hledbal, že nechal vypovědět pro Prahu 6 nevýhodné a předražené právní služby. V příštích letech jich však nechal řadu uzavřít. Servery aktuálně.cz a nasregion.cz zdokumentovaly 2 případy, kdy si Praha 6 objednala právní analýzu za 100 000 korun u Kolářova spolužáka advokáta Petra Kubíčka. Prvním je právní stanovisko k účasti a postavení obce ve správních řízeních, za které mu Praha 6 zaplatila 212 500 korun. A ne, jak to bývá, chceš-li schovat průšvih, překryj ho kauzou, která z tebe udělá lidového hrdinu. Nevím, zda se v tomto případě úplně povedlo. Z prvního příspěvku z Prahy 6 se teď přeneseme do přírody. Další článek doktora Ivana Davida má název Zastřel bobra, zachráníš zem. Právě jsem přednesl svůj příspěvek v limitu 90 sekund na zasedání výboru pro zemědělství a rozvoj venkova, kam byl pozván místopředseda komise Franz Timmermans, který je odpovědný za realizaci zeleného údělu. Nebral jsem si servítky a vyjádřil svůj názor. Pane místopředsedo, vidím velký problém v tom, že zemědělství je pro vás největší škůdce životního prostředí, naproti tomu vlci jsou užiteční. Včera jsem narušoval biodiverzitu na zahradě. Likvidoval jsem plevel. Místo rozvoje zemědělství, které živí lidstvo, budeme poslouchat řeči, které živí zaměstnance neziskovek. Moje dosavadní zkušenost s akcemi, kterým předcházela hesla o ochraně životního prostředí a zejména obnovitelných zdrojích, jsou velmi tristní. Příklad první. Povinné přimíchávání biopaliv. Na litr biosložky je třeba 2500 litrů vody. Spalováním vznikají skleníkové plyny, příroda se nešetří. Paliva se prodražují, bohatné miliardář, který je u nás premiérem. Řepka se pěstuje místo obilí a brambor. Cukrovka se pěstuje pro bioetanol. Kukuřice, která je náročná na vodu a působí splavování půdy z polí, se pěstuje jako surovina do bioplynových stanic. Seno se spaluje v teplárnách, ačkoliv tím jeho cena jako krmiva pro zvířata roste a skleníkových plynů přibývá. Obrovský podíl hektarů polí neslouží výživě zvířat a lidí, ale pěstování energetických plodin, které zhoršují kvalitu půdy. Naplňují se cíle perverzní ideologie a kapsy miliardářů. Nejtypičtějším příkladem jsou ale solární elektrárny, které zdražují energii pro obyvatelstvo, ale bohatnou na něm miliardáři. Nemáte žádný smysluplný projekt pro skutečnou ochranu přírody. Peníze občanů skončí na kontech miliardářů, občané schudnou a přírodě to nepomůže. Spíše naopak, řekla bych. Takže vážení milí posluchači, to byl poslední příspěvek dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a užijte si svátek s celým víkendem.